Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Pozorujte, kolik je hodin. Pozoruji tento pergamen a pro jistotu se podívám na Matýskou kouzelnou tabuli, aby mi to vysvětlil. Tak vidím hodiny. Matýsek označil čtvrt akté čtvrt přidává po minutách pět minut. Co to bude? Čtvrt na dvanáct a pět minut. Takže ke čtvrt přidal pět, takže a pět minut a teďka ukázal půl, ale to ještě není. A od té ručičky přidává po minutách až k půle a tento čas mohu pojmenovat za 10 minut půl dvanácté. Takže když chci k půl, tak je to za. Čili, když nemáme ručičku přesně na čtvrt, na půl, na tři čtvrtě nebo na celé, můžeme se odrazit od toho, co už uplynulo, co bylo před, a k tomu přidáme minuty, nebo od toho, co se teprve stane, a musíme spočítat, za kolik minut se to stane. Tak si to jdeme vyzkoušet. Tady máme dva úplně stejné ciferníky. Nejdříve je tady napsáno, že je to čtvrt na dvanáct. To by bylo takhle. A deset minut nebo můžeme ten samý ciferník pojmenovat, že je to za pět minut půl dvanácté. Takže půl dvanácté by to bylo takhle, ale není, protože ještě musí uplynout těhlech pět minut. Podíváme se na další. Tak tady zase jsou dva stejné ciferníky. Půl dvanácté a pět minut půl dvanácté by velká ručička byla zde, ale ještě uplynulo do dalších pět minut. Půl dvanácté a pět minut. A nebo za deset minut tři čtvrtě na dvanáct. Čili je tady ručička a až uběhne ještě deset minut, tak bude tři čtvrtě na dvanáct, ale ještě není. Za deset minut se to stane. Další dvojice. Půl dvanácté a deset minut, čili půl dvanácté už dávno bylo, takže a deset minut uplynulo dál. Nebo za pět minut, tři čtvrtě na dvanáct. Tři čtvrtě na dvanáct, co se ještě nestalo, až za pět minut se to stane. Poslední dvojice, tři čtvrtě na dvanáct a pět minut. Tři čtvrtě už bylo a ještě uplynulo pět minut za 10 minut 12, 12 bude až, bude tady velká ručička na 12, ale to se stane až za 10 minut, za 10 minut 12. Pochopili jste? No, zkusíme si to ověřit na ukázce z testu. Označte všechny správné možnosti. Takže tady není jenom jedna správná možnost. Tady jich bude více. Musíme pořádně s porozuměním číst. U Ačka je napsáno, je za 10 minut 3 čtvrtě na 7. Tak, za 10 minut 3 čtvrtě na 7. Za 10 minut 3 čtvrtě je, ale ne na 7, jen to na 8. Takže tady to není pravda. Je půl osmé a pět minut. Půl osmé a ještě pět minut. Ano, to je pravda. Je 3 čtvrtě na 8. 3 čtvrtě na 8 by bylo takhle, velká ručička tady, a to teda tam není. Takže C také ne. Je za 10 minut 3 čtvrtě na 8. 3 čtvrtě na 8 by bylo takhle, ale až za 10 minut, za 5, za 10. Ano, to je pravda. Ještě tu poslední možnost musím proskoumat. Je za 5 minut půl 8 půl osmé a za pět minut to by velká ručička ukazovala sem. Tady ukazuje a pět minut. Takže jsme vybrali B a D a ukázali jsme si ukázku z testu, který vás pořádně prověří.